OK, rád bych viděl, kde je Fuzman, ale... Já bych rád viděl, kde seš ty. Upravdě to nevíme. OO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 
Bum! Ty kráso! OK, že čau lidi, já jsem Kuča. A my vás vítáme. Hurá z Minecraftu. Dneska tady máme již čtvrtý díl z podkopávání v Minecraftu. Minulý tři díly. CZM trošku to nedával, protože já vám... To nedávali dneska bez tak. CZM prostě prohrával. Každopádně CZM, co to je dneska? Dneska zase hledáme truhle, ale hledáme trošku jinak, stylem Star Wars, který jo, přesně tak, dneska tady máme Star Wars Tatooine, bude to dneska všechno ve stylu Star Wars, dneska to bude podle mě nejlepší díl z těch předchozích, takže se máte na co těšit, máme tady hodně věcí, jinak tahle oblast je jako stylu Tatooine, jakoby, jsou tady ty kámo, či střílí po mně. Ne, kamarád. Střílí. Každopádně, pojďte sem hodit lajky, jestli chcete další díl v nějakých podobných. 20 lajků sem hoďte, prostě Star Wars bum bum. Nějaký podobný, třeba styl, třeba Star Wars superhrdinové, nebo prostě může to být klidně Pán prstenů, to podkopávání v takovém stylu a tak dále. Jinak z tohohle se bere nějak voda, koukám. Jo. A napište nám do komentářů, kdo maturuje tenhle rok. A napište F. OK, co se jmenuje, jdeme na Tatooine. Každopádně, počkat, můžu se projít. Ne, u mě střílí ty. Tak jo, jdeme na to, už kopat. No, odstartuj to. Já už jsem kopnu, tak dobrý, tak. Kam mě trefili ty taskeni? Tak, tak si nechoď. Tak pojď, tak. Startuj. Já si vezmu ještě ten. A mě taky, tak 3, 2, 1, teď. Můžem? Můžem? Jo. Půjdeme útočej. Trošku jsem si zaslabil zvuky, aby to moc neřvalo, protože tady, je česta. O, mám nějakou, já mám nějakou loď, jako by nebo kluzák. Kámo, já na česky, já věřím tomu, že nic nenajdu, ti říkám, jo. Myslíš? Já tady tam fakt nemám štěstí, já nevím kam mám kopat prostě a nemám co štěstí. Nemáš jo. Ještě nemám teda nic a ty už máš něco, že jo? Já mám jenom, no ale tak to mi moc nepomůže. Chtěl by to světelný meč nebo něco takového silnějšího. Okay. Já kopu jakoby, já kopu vlastně ty kopeš jakoby jak? Jakoby tunel. Teď, česka. Mám zbraň a nemám náboje. Cože? Mám zbraň a nemám náboje. Jo, ono vlastně musíte do ty zbraň nacházet, jo kámo, česta. Světelný meč! To si děláš sranu. Oh, krása! Já ještě zapomněl říct, že ty souboje budou na více životu, to je, ty se ten meč nás zabil na jednu ránu. Jo, takže dneska dáme jakoby tři souboje a mimochodem na celý téhle mapě jsou jenom 4 nebo 3 světelné meče, no. 4, ne? Což není moc. Jaká to dokonce v tom spodním patře, protože tam vždycky jsou dobrý věci. Ty jsi úplně dole? Jo, mimochodem za chvíli mi rupne lopata asi. A jo, mě taky. Můžeme dát 2 klidně, hele jo. To dáme, ty vole, to bych nedal jako tady s tím. Dáme 2 lopaty teda, pak to navýšíme. Protože ono to fakt rupne rychle, no. Hele, česta. Ty máš česku zase. Speeder. Máš druhý, ne, účel. No, česta. Mám meč. Světelný, nice. Fakt. Yes. Doufám, že to je on teda. Ahoj, co se jmenuje. Čau, běž pryč. Budi ukrát česky zase. Běž pryč. A co se jmenuje, ticho buď. Uklidni mám taky. Se. Sakra. Uklidni se. Kdo má kamelon dvojitej, ne? Ne. Ty jo. Já bych sem rád i nějakou zbraň na dálku. Mám česku. Fakt. Oh, mám letadlo. jako počít nějakou stíhačku, jaký? X-Wing? Ne. Tain, to ne, nebo co to je? Jo, to jsou ty... Jo, mám zbraň, ale náboje nemám. Česka další. Oh, mám... Česta, mám náboje, yes. Já mám... Máš náboje. Ty vole. Počkat, tohle jsem už otevíral, že jo? No, rupla mi ta lopata, tak. Mě taky rupne, no. Tak si vem ještě jednu Efficient 5, prostě klasickou diamantovou. Pojď si tam Enchant a Efficient 5. Tak nekopej chvilku, ne? Teď já můžu, že jo? Teď já si taky bavím. Jo, tak jo. Prostě Envilku, Efficient 5 knížku, hoď si to na lopatu. A jo. Vím. Hele, česta, nice. Boty, OK, Stormtrooper boty. Nic moc. Já mám zase... OK, mě taky rupla. Tak jo, zase klasicky lopata Efficient 5 a jdem takoby na druhý kolo. Mám dva náboje, kámo. Dává si taky česta. Doufám jenom Efficient 5, jo? Jo, tam ani jako víc není lepší, ne? Česta. Mám kuše, kámo. Proč mám stejný boty? Zajímavý. Ne, ale jako jestli jsi tam nedával Unbreaking. Nedával prostě Efficient 5. Efficient 5, jo? Už mám taky čtvrtku mrtvou zase. Mohlo to hodně rychle rupat. Tam je česká, to už je učel vybraný.
Já taky hledám nahoru, kámo, tam dole už nic není. Tam musím, no jako bude, ale... Kámo, bylo to je hrozně obří teď, kámo. Je to strašně obří, kámo. Jako fakt hodně, no. A dáme to na ty dvě lopaty, to je nejlepší. No, ty dvě lopaty ideálka. Kámo, ty vole. O, to je česká a to už bude prázdná. To je tak, kámo, velký, ale to je tady spadla kovadlina, kámo. Jo, tak to jsem nám dal já. No, ještě vás nic nezabila. Máš čestu? Speeder, no tak to mě k ničemu. Ten... Máš kolikátej speeder? No, jakoby mám 3 hodně už. No, je tam taky. Ale jakoby tam to není speeder tohle. To je asi jenom nějaká... Kámo, já mám dvě lodě. Mám i brnění. Já už jsem skoro na povrchu teďka. No, mohlo by tady něco být. Až bojím po lopatě, kámo, zase. Fakt? Já chci skoro taky, ne? Jo, speeder, tak to nechci. Ale hodí se, hodí se. Čemu na ty malý mapy? Jako využiješ to. Koukej, teď už tady něčím písek asi nebo... Kámo, mi už rupne lopata, nemám nic. Oh. Jo, já už se prokupávám, teď tam moc podezřel to. Povrchu. Hej, bude lopata víc rupa, jakoby když budu kopat postupně, nebo když budu kopat rychle, asi rychle, nevím, jakoby, no. Když budu klikat, nevím, tak já to zkusím. Jo, když klikáš, kam to jde hodně rychle. Jo? Já jsem si toho podozním však blbec. Nějak už nemůžu nic najít, teď jsem dlouho. Taky ne. Je to fakt hodně dlouho. Já se spadolu. Fakt? Tak teď se můžu vykopat nahoru a mám se po. Čestá. Máš čestku? Světelej meč, ale ten už mám, no. Tak ten děk ničemu už tak nice, aspoň že tak. Chtěl by to spíš nějaký. Tak peněn. A mám po lopatě, GG. Jo, jdu vejde nahoru. Kolik máš ty ještě lopaty? Moc taky ne. Česta, nice. To nahoře. Kámo, myslím, jak ten vršek je... Jak ten vršek není vůbec zničený a prostě spodek je celý rozkopaný. Kámo, já mám bounty hunter věci. Hodně, jako všechny. Tady je další, něco. Taske, OK. Kámo, ta, že by tady byl třeba celý set na bounty huntera. Mě rupne lopata, že to stejně to najdu. Kámo, takže tebe čekám. Já ti říkám, že tady byl někde bounty hunter set nějaký dobrý. Jo. S jetpackem a tohle, to je hrozně dobrý. Já ti mě to už to. Jo, počkej, já v čase mám jakoby to, tady co mám, jakoby to. Tady ještě není Game Mode 3. Není, tady není, já jsem to zkoušel už, no. OK, no. No, každopádně... Pojď se podívat, co mám. Pojď, já to moc tak nemám, kouknout, no. Co máme. Já hodím moje věci sem. Mám pár na... Ukaž... Ty máš, co to je? Laser... No, ty máš ty... Co to je, kámo, ten Bounty Hunter jetpack? Ale to asi nebude fungovat, podle mě. Jsem zvědavej, no. To nevím, to mám možná lepší věci, kámo. Mě padly jakoby, že mě nepadly dvojitý boty, ale padlo mi brnění. Ty vole, to je dobrý, no. To se ti hodí ale... víc asi. OK, jsme tady. Dohodli jsme se, že vlastně my máme tyhle ty určitý věci a my si vlastně musíme rozložit ty věci na tři jakoby díly. Nebo tři souboje, takže o co přijdeme, tak prostě o to jsme přišli. Já jenom chci vyzkoušet, jestli funguje tohle, jak jsem si myslel, že to bude fungovat. Doufám, že jo. A ono to nebude fungovat tak, jak jsem doufal. Počkat? Ne, nemůžu lítat, no škoda, no. To mě mrzí docela. OK, máme tady takový hezký město. Mimochodem je tady i nějaký spawnovací na lodě, což se mi hrozně líbí, tady tyhle dveře. A vy můžete vlastně i takhle vyletět z toho. Hyper tím, když se to zrychlím. Koukáme se na to město, jak to vypadá tady. Kam tady i arena, to vypadá hezky. To je arena tam je. Kam to je obří. Jo, já jsem to typka bouchnu. Cože? Jo, já jsem to bouchnu do jednoho typka, protože já nevím, jak to zautočí. To je hezký. To není jak nové Minecraft. To ne, no. Přistaneme. Jdem na to. Přistaneme. Já si jdu zjistit nějaký věci a můžeme na souboj, no. OK, tak se znamená, startuj souboj. Tak, 3, 2, 1, teď. Oh shit, počkej! OK, obletíme si se zrovna. Oh, ty kráso! Oh, mě to málem zabilo na hit. Ne, já jsem ty jsi spadl, já to viděl. Kámo. Já v tomhle už lítat nebudu, to má hrozně málo HPček. Ne? Mě si to málem zabil na hit. OK, kukneme se jinak, co znamená tohle, taky jsem chtěl, že to budeme lítat normálně. Ty vo, já jsem dostal? Co se mě dostal? Já jsem spadl, kámo, z toho v té lodě.
A kde jsi? Mrtvej. Ty jsi umřel? Jo, já tě zabil. Ty jsi zabil na jednu ránu, co jsem měl za loď. Tou lodí jsem tě rozstřílel. A ty jsi dostal loď, nebo dostal si loď? Ne, já jsem si tady vzal, protože tu byla prostě. OK, můžeme pokračovat. Každopádně, já se jdu do nějaký hospůdky, hezký. Aha, to sklo nejde zničit, OK. Zkusíme najít nějaký tady věci na Cezemena. Já se dokonce se mnou hezky tady schovám. OK, zdálo se mi, nebo tam byla nějaká loď už. Aha. No ty máš taky zbraň. Mě to docela ber, a já v tom mám docela dost nábojů, ale... Aha. Vzalo ti to něco? Aha, podráže tu na mě ty sráči. Kam můžu na tohle jezdit? O, cože? Můžu? OK, ale to musím nějak ochočit. Sakryš, co je tohle? A nic není tady jako akrát. Mám chci dojít pro tu loď, který jsou tam naspawnovaný, no. Tady toho moc není, ale jakoby, že by si mohl vzít nějaký nový věci, dobrý. Ty vole, mě se přepnula zbraň? Co to? Au. OK. Tak to nevím, co znamená, nevím. Vyhráš, to je jasný. Cože? To vyhráš, to je jasný. Proč myslíš? To jsou nějaký koruny, k čemu jsou mám koruny? Mám chci dojít pro tu loď tam, který jsou tam naspawnovaný jako. Okay. To jsou nějaký koruny, k čemu jsou koruny? Tady podle mě v tom městě nic moc nebude, jakoby. Já vím, že jsou tam nějaký speedry. Ale... K čemu je speeder? Tak jako hodí se to, že jo, ty speedry jsou lepší než ty lodě. Mně přijdou ty lodě tady špatný docela. Ahoj, co ze mene. Já netrefil ani jednou a mám málo nábojů, no. Já taky právě mám málo. Ty jsi říkal, že máš hodně. No ale jakoby jo, ale nemám zásobníky. Tady ty roboti, to co je jedna, nebo jak se jmenou ty, hej, mě málem zabila ta loď! Máš loď? Já do ní nemohu jít, jakoby. Ty jsi v lodi. No ale to jsou ty pozemský. To jsou vojáci nějaký. Cože? To jsou nějaký vojáci, kámo. Jo, to jo. Trošku mám strach. Myslím, že já mám větší strach než ty. Já do toho nemůžu nastoupit. Tyba, já se tě bojím, že tady... Ej, fakt nic není, kámo. No není, no. Kámo, tady jsou nějaký taskenský věci, OK, tak něco jsem našel. Aha, tak to... Taskenský. Tasken, Ej, kámo, fakt... proč jsou tady, tady jsou nějaký bugnutý věci, si spíš myslím. To bych hledat půl hodiny, kámo. No. OK, rád bych věděl, kde je Cezmen, ale... Já bych rád věděl, kde seš ty. Opravdě to nevíme. OK. Ty jsi běhal po budovách, jo. Jako pravej Jedi. OK, no, možná poslední kolo uvidím, jak to dopadne. Každopádně, sakra mi něco padlo do boka. Já nemůžu na stopě ty lidi v tom, tak počkej, já se tam hodím jenom game mod. Já se mu ten, speeder. No, já se ještě budu počít nějaký věci. Já se mu tyhle boty, proč jsem se nevzal už dřív. OK, no. Ještě ne. Já už jsem tak nějak ready. Takže můžeš startovat? Můžem, no. Jo, můžem. OK. Ús. Tak jo, kde bude paket se zemem? Fajn. Kamu, tady je zase nějaká budova, tyjo. Oh. Kde jsi ty? Oh shit. OK. To jsi mě zabil ty tou lodí teďko. Jo. Tak ta je hodně dobrá. WTF. To dalo fakt pecky. Prostě to tě zabilo, jo. Jo. A jak jsi mohl trefit na takovou dálku? Ty vole, dobře ty. OK, no tahle loď, co má co znamená, uznávám, že je hodně dobrá. Každopádně... Vůbec jsem se to za loď nějaká. Můžeme startovat a můžeme jít na další fight? Můžem, teď. Okay. Já zase nechám tu loď, samozřejmě. Já se to bylo... Ty vole, už to vidím! Ty kráso! No ty kráso! Ty lasery! To si děláš srandu! Kámo, ta je dobrá! Já nestih ani zdrhnout přes tu loď, protože mám pomalu. Počkej, jak jsi mě teď on zabil. Počkej, střílej. Střílim. Mě jsi zabil, když jsem se spawnul, WTF. Pak? To je divný nějaký. To nějaký zabugovaný, já tyhle tím furt můžu sehnout. No podle mě je to zabugovaný, že ty jsi mě teď on zabil, když jsem se spawnul, ale každopádně se zemen srovnává na 2-2. Tak jo, co zemen, já můžu. Nevím jak ty. Já taky. Každopádně já jsem... A už jsem směřil s tím, že prohraju, protože nemůžu tady s tou lodí vystřelit, už nemá náboje. Jak to? To musíš, nejde. Musíš, ne.
Nejde. Ono nevýhoda, že se zem tam má těch lodí víc, jako ono si jen můžete komzít na spawnování. Oh shit, já tam to řeši nejsem. Oh shit. Kde seš? Oh shit, tyma, jak to už tady lítá nad tím městem, kurňa. Tě se střelím. Oh, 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 ty kráso! Já mám náboje! Jo, tě se střelím. To se asi natrefím. Já mám na, kámo, nebo náboje. Ty vole, ty to fejkuješ, kávě, to jasný. Ty, teď já to vystřelí, já se toho bojím. Teď tě netrefím, ty vole. Kam se spawnul? Já? Co, to je nějaký buglí? Jak tak. Jim úplně viděl, jak se teleportoval, jako ne, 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 ne. To je teď rozhodující fight lidi, ne? Oh, oh, co si děláš, srandu? Já teď dostal... Teď jsi mě... Mně zbyly dvě srdíčka asi. Fakt? Jo. Teď jsi mě fakt překvapil docela. Já se bojím, kámo. Kde seš? Kámo, dělej pod vylez. Ty jsi tady s tou lodí, nebo ne? Co se mi tady lítá tou lodí, tvoje hajzel? Vylez! Nebo má světelný meč někde tady? Jo, kámo, ten bude nahoře, tvoje. Ten bude nahoře. Já se neschovávám. Slyším nějaký zvuky. OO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 
nechal prostě vyhledat. Takže co jsme nakonec vy... Já to chtěl blokovat tím... Já jsem tě neviděl! Já jsem se tam chtěl schovat, ale dobře ty, dobře ty. Já jsem ty. Se plížil za tebou prostě, pomaličku. To uznávám, co se jmenuje, ty jmenuje, asi co se jmenuje si nejlepší pilot v galaxii, ty jsi jak Han Solo. Hej, počkej, a takže dobrý, dneska poprvé vyhrává v téhle sérii, co se jmen. Každopádně, já chci něco vyzkoušet, jestli to jde, co se, počkej. A ubral jsi mi docela hodně s tou lodí, kám. Jak jsem tě chtěl sestřelit? Tam s tou lodí jsme asi, my jsme byli dvě srdíčka, tady s tím mám půlku pryč. Počkej, koukej. Jestli jdou odrážet laser lodě, střílej na mě. Jo, jde to no, jde to. Já jsem to věděl, já jsem to chtěl... Jde to no. Já jsem to chtěl jako zkusit, ale já nevím, kde se za mnou vzal. Já jsem prostě letěl pomaličku, kdyby se skrčil, tak nevím, kde seš. A já jsem tady... Okay, protože já jsem, mě bylo jasný, že na mě zaútočíš, ale já jsem jakoby... Já jsem letěl, já jsem byl schovaný tady vevnitř, takhle tady čum. Jo, ty jsi tam byl jakoby přistál si s tou lodí tam. Jakoby byl jsem takhle skrčený a viděl jsem, jak tady, jak jsem takhle vyletěl za jo, takhle, lodě. Kámo, to bylo fakt creepy, že já jdu, najednou se otočím a vidím tu loď nad sebou. Jo, bylo tak creepy, jak jsem lítal okolo tady. No to bylo právě docela. Ale jako ono ty lodě mě nepřijdu, jakoby koukej se střičí no, kdyby se trefil jednou laserovým mečem, tak jsem mrtvej, že jo? No právě no, tu loď se střelíš, nebo když jí hitneš laserovým mečem, tak to... A na pár hitů jsi mi trefil asi 4 krát a ubrám pohodu. Zkus mě trefit nějakou zbraní, když budu shiftovat ten světelný meč, jestli blokuješ ze všech stran, nebo třeba jenom ze předu. Zkus mě něčím trefit. Tak já to třeba zkusím trefit tady tím. Jo, ale aha, počkej. Power pack. Ten nebo jo, ten power. To je pravda. Ze předu to odrážíš, to je jasný. Okay. Ale zkus jakoby ze strany. Taky. No, takže ty když to shiftuješ, tak jakoby seš ze všech. A zkusím ještě tady, zezadu ještě zkusíme. Uh-huh. Asi nepůjde, že jo? Jo, půjde. No. Počkej. Taky kámo, jde zezadu, ty jo. A když shiftuju a strefíš mě světelným mečem, tak to mě zabije? Zkus to. Laser, jo, meč, počkej. Jestli to blokuje světelný meč. Tady. No, vidí mě. No, takže dobrý. To je růžový kámo. Takže jakoby, no, ale já jsem tohle chtěl využít, ale no, ok, no, vyhrává Cezemen. Ok, takže jdu dát body Cezemenovi. A jo, vlastně stanovej body. Mimochodem... Jak se podnu zpátky vůbec? Zpátky musí, tím musí říct tu dimenzi, ten Irt. Jo, ok. Každopádně máme tady hezký bod Cezemenovi, zatím je to 3-1. Bojím se, že mě Cezemen takhle dorovná za chvíli. Ne, kam to nejde tady ta série vůbec. Ok, 3-1. Každopádně Tatooine se myslím, že se nám takhle poved a bylo to docela napínavý dneska, já jsem čekal, že to vyhrajou, bohužel. 2-0 jsi vyhrával. No, právě. A to bude pro dnešní video všechno, budeme rádi za like, doufám, že se vám video líbilo a mějte se u dalších videí. Ahoj! Čauky, čauky.